Vždycky budu mít huntři nad vládu, když jsou kurňa 3. No tak si máš dát 2 huntry, kurňa. No ale... Nebo jednoho huntera. Což kurvo, Počkej, já jsem to- bral 2 hity. To je fanboy. Rychle. Bylo by dobrý, Standa má zapalovač, protože. že A jsem... keď malé koníky lobby boh. Co to milé? Kamo. Hej vole, vy jste retardi. To jde prostě obejít a vole, vy do toho vejdete. Lobby. To je nějaká novinka. Mraučeky! Ty A vole. keď malé My mraučeky jsme lobby fungovali. boh. On lobby a jim. Jo. Já si prostě ve standových videích budu zpívat, aby pak Ale dostal můžete po copyright. něm jít, kámo, můžete po něm jít. Vole, já jsem tady po něm šel celou early gameu a Borka je jakože. Můžete po něm jako jít někdo? Jakože někdo po něm jděte, vole. Jak tedy jsem tady celou dobu naháněl. Jako Luky, mohl bys po něm jako jít, třeba něco udělat. Ty vole, to je fanboy. Ne. A už se otoč. Tak jo, Miriam. Já se otočím. Kam je 31 stupňů. Dáme si karaoke, co pak si zaspíváme Ty pěkné. prostě malem zapálit. Oh! A akorát se nasral vlka, vole, ty jsi jde. On nasral vlka! Ne, vlka nasrala ovce. Ne vole, já mám maso. Dobrý, Silnější přežijí se. Co ochočit? dobrý, oni zej se popálit. Tak třeba jdi pryč, ne? To nejjednodušší řešení. Stojí divný pán. A tak jdi pryč, ne? Já jsem retardovaný, já kdybych ne... Yes! Sakra. Stane, nemusíš řvat tak nahlas, my tě slyšíme. Co se stalo? Co se stalo? Kámo, já nevím proč, ale... Já nevím proč, ale já vůbec nechápu tyhle ty reakce, kámo, který máte. Já prostě jsem člověk, který není schopný mít přehnaný reakce, vole. Standa tady něco přežije a jakože jo! Myslel mě, abych byl jakože ty vole, já to trefil. Lol. Kámo, on má jenom autismus. Vole, kdo tady ne, ale jako... Tady nejde o peníze, tady jde o potelství. A proč tam hoří strom? Protože ho Standa zapálil! Ježišmarja Sharpie, použij mozek! Nehituj mě, vole. On hejtuje úplně všechny, já jsem kámo říkal, že mě už začíná srát. Takže... Přiměřeně, jo? Ježi. Ona by pak mi ještě ze mě měla trauma. Ty vole, tak teď jsem mám spadla. Se mi nelíbí. Skillžu! Fanboy tady nechal irony, cože? Kdo je větší? Ty. Ne, to To jsem... je větší ne, fanboy Sharpie nebo já? Všichni. Vinto. Vinto je největší. Jediný, kdo by s tebou tady souhlasil, je právě pro mě Standa. O. To jsou ty reakce, no. Ty kokos a jak tam... Ty vole, já tu nemůžu najít jediný orečko uhlí, tak to mě fakt posebra. Kámo, 3 3, Jo, hurá! hurá. Někdo nám tady nechal kopr. Vy si necháváte navzájem věci a stěžujete si, že si je nechávat. Tak protože to pak musím těžit já, že jo, nebo dělá to za mě někdo jiný, jak samozřejmě, že mě to nasere. Tebe taky nasere, když něco musíš dělat za Honzíka.
Kámo, teď jsi tak. Proč? Jsi si něco spletl s Miriam, kámo. Co? Radši nechci vědět, co. A půl to je tak na hovno, bro. Nevím, kudy Co to je máš za pravidlo? kompas. No ale tak ten kompas ti neukazuje jak smrtit, víš že? No, jako jo, jsi někde Mohla tam jsi stáhnout Wimby. No. Ale tak... Ale já jsem měla ty waypointy, já jsem měla všechno, ale tím, že bude řekl, actually, nemůžete mít minimapu, protože je to vlastně podvádění. A ty jsi mu řekla, a ty jsi mu pak na to odpověděla. Tak jo, tak já si to teda oddělám. Bez žádného Jo. argumentu. Reálně no pressure, bro folded under zero pressure. Doloženě. Tak odejdi. A odcházím. Až tady v klidu těžím, kámo. Já mám docela fajn život. Miriam, Počkej, ještě se zabiju ovci. tak běž. Kromě toho, že jako Nech tma. mě, nech mě, já chci ovečku. Jo, to chce i prochy. Takže. Well, koho pak tady máme? Koho pak tady máme? Znásilnil během mého kopání. V podstatě, Miriam, že mi... To ti nepomůže. Miriam mi s svýma rukama hryže do šíl. Tvoje máma mi hryže. Jsou kopr věci lepší než kamenný, než Jo. kamenný věci? Jo. Nice dick. Miriam. jdu tam za tím zombíku, jdi tam za ním, utíkej. Miriam. Ty myslíš, že nevyfajtím a tebe zombíka najednou. Dá sníh a slunce vyjde. Přijde mor. Bude nejlepší pití na světě. Yes. Levné, zdravé. Bude nic zdravá. Sice trošku bez chuti. Taníčku, ty už nám to zapálil, jo? Jo. Dobrý, za chvíli přijdu. Pijte vodu, pijte pitnou vodu. Budeme zakazovat nebo nebudeme zakazovat bad bombing? Doslova máme zakazaný furt, Miriam. OK, tak já se Ne, ptám. dobrý. Pavlu, Ne, potřebovat. jo, tak mě dones klidně teda. A kde seš? Tady. Portálu. To nebylo aura. Přestaň říkat. On už je v bastionu. Ale z tohle by se dalo něco co udělat. Ty tady vele Tak chodíš do nějak- kroužku a furt má někdo jídlo, do prdele, co kdybys přešel tady ten jeden kopec a tady máš ovci. Fakt. No ano, Sebral. Ne, to je moje. A dej mi to. Ježiš, já jsem ji snipenu. Hej, Miriam, já tě zabiju. Ne, kámo, já mám 3 hungry, bro. no vole. 2 sabotéři se tam zabijou. To rád Ty, vidím. dáš mi ten krumpáč, prosím, ty jsi ho vzal. Jo. Děkuju. A sorry, já tě musím Nebo- pořádně teď to vyštímat. Tak já jsem zase úplně full. Good to know. Tak. Jsi dev. Tam jo, zabijem, to bude jednoduchý. Pojďte si mě zabít, vole. Když máte 3 hungry bary, ano. Tak to A je kde úplně... se žádu zabít, já jsem jako jediný nebojím. Kamšek, já už jsem ho zabil, vole. Ach jo. Sharpie nemůže flexit. Já bych chtěl naflexit na ženu. Tam, kde chce stavu spát, tu postanu si. Kam? Sebal. Miriam, podle těch joků, co jste naříkal, suzu, že tě tady chtějí všichni. Bro, get out. No nech si to vlézt do hlavy, jsou to jenom tipy. Hej, Stando, musíme být family friendly, jo, tady jako. Jo. Family friendly! Vole. Prca, bych... Ty vole, já jdu buď na těžit iron, já mám skoro zničený armor. Ok, tak mi taky nějaký natěž.
Ne. Ne. Já ti zaplatím. Čím? Tando, čím by si zaplatil? Dobrý, nespívej to, ještě Tando dostane Hodil kopír. perlu. Kam? Voda Stronghold. Jak musíme jít za ním. Já tam jako, ale buď dělám pastičku a tak Ne, GG.